Nazdar lidi, tady je Marion a vítám vás u dalších úžasných survival games opět na Mindplexu a v minulém videu jste mi v komentářích říkali, že na Mindplexu se dá házet sekirkou. Proč jsem o tom nevěděl? Protože já vždycky dávám tady tento kit. Kit Knight, který mi vlastně dává pouze polovinu damage než normálního. A tady tento kit je to, že můžu házet tou sekirkou. Takže dneska jsem si vybral tento kit a budu házet sekirkou. A pokud umřu, tak vám to dám za vinu, protože normálně si beru ten druhý kit a dneska jsem vzal tu sekirkovou výbavu a musím najít nějaký věci. Takže se modlete, ať vyhraju, jinak budu opravdu naštvaný, že jsem si nevybral ten kit, co si beru normálně. Tak jo, počkejte, běží za mnou někdo nebo ne? A neběží za mnou nikdo, to je super, to je super. Tak jo, teďka si nejsem jistý, jestli je tu nějaká bedna, i když tuším, že ano, počkejte. Máme to tu doma pěkně, někudy nahoru, doufám, že nahoře něco bude. Oh, bedna, já tě vidím. A jídlo, no, nic moc, OK. OK, lepší něco než nic, že ano, to jo. To rozhodně ano. Tak hledáme další bedínky. Chtěl by to meč, nejlépe sekirku, ať můžu otestovat hnedka ten svůj skill. Pro házení sekirkou tam vlastně nic není, OK. Počkejte, ne, jenom hlava. Pouze hlava, žádná bedna, OK. Možná něco bude nahoře, tak jo, čekneme to. Patrně. Doufám, že už tam někdo třeba není, kdyby tam byl někdo s nějakým ultra mečem, to by nebylo dobrý, sakra, jdu tady špatnou stranou. Tak jo, hledejte bedny, nějakou pěknou bedínku by to chtělo, aha, tu se nedostanu, i když jo, dostanu, jo, dostanu, OK. Tak jo, šupky dupky do chrámu, doufám, že tam ještě nikdo není, je tu někdo? Nikdo, OK, obedno, nice. Pojď k tatínkovi. Nein, potřebuju meč, ale už mám více jídla, to je dobrá zpráva. Více jídla je větší šance na přežití. Oh, nice, sekirka, konečně, oh, super. Tak jo, můžeme použít náš sekirkový skill. Co to? Dobrý, ale teďka nemám vůbec žádnou zbraň, sakra. Honem, kde je ta moje druhá sakirka? No tak, kde jsi? Tady, oh shit, ona tu zůstala, já myslel, že to ku mě skočí zpátky. Oh shit, nej. Oh, ty blaho, hej, přátelé, vy máte štěstí, opravdu, vy máte takové štěstí. Ale to je blbé ta sakirka, ono to k vám zpátky neskočí, to je na houby. Já myslel, že vy to hodíte a ono se to k vám hodí, jakoby vrátí zpátky jako nějaké to horovo kladivo a ono to tam zůstane ležet, to je docela na nic, no takže, hele, a i železná sekirka, nice, hele, kompas, oh, super, tak jo, nějaké jídlo, OK, tak jo, teďka mám meč, takže budu používat meč, omlouvám se, sekirku si tady ale ovšem nechám, protože kdyby mě náhodou někdo pronásledoval, tak se to hodí, to zase klobouk dolů, protože kdyby se teďka proti mě někdo řítil, no tak na něho hodím všechny sekirky, co tady mám a je rozhodně po něm. Takže to se hodí. Sice se to ku mně nevrací zpátky, ale hodí se to. Tak jo, jdeme hledat hráče. Počkejte, tady máme kompas. Nejbližší je tam 145 bloků daleko ode mě. Oh shit. Tak jo, tady to nejspíše bude vybrané, protože odsud tady přišel ten týpek. OK. 100 bloků ode mě. 95 bloků ode mě, tady někde už bude, on bude v tom chrámu nejspíše, počkejte, 90 bloků, OK, oh, supply drop, kde, tam, tak jo, běžíme k supply dropu, něco mi říká, že to bude tam na tom jednom náměstí, uvidíme ho, ale počkejte, vedna, nic, sakra, tak jo, supply drope, kde pak si, a bacha na hráče, tady je. Kde je? Počkejte, hlavně hele, tady vidím jednoho týpka. Oh, a tam je druhý, OK. Tak jo, pokusíme se zabít, co? Kašleme na supply drop. Kde jsou? Tam, oh shit, tak jo. Tak k těm nejdu, jdeme na supply drop, sice nevím, kde to spadne, ale doufám, že tam nikdo nemíří. Tak jo, počkejte.
Zaplý drob už spadl, ale kam? Ono to mířilo někde tady. Kam to mohlo spadnout? Počkejte. Někdo se tu teďka zabil. Už to spadlo, kam to spadlo? Sakryš, neviděl jsem vůbec nic. Kam to mohlo spadnout? Počkejte, tady enchanting table, takový pěkný zašitej. Prosím, sharpness, prosím. Jo, nice, tak jo, teďka najít, kde spadl ten supply drop. Možná spadl tady. Ty bláho, musím to celé teďka projít, protože jsem moc líný dívat se do chatu, kde... To teďka bylo teda štěstí, opravdu. Sakra, teďka lituju toho, že jsem si oenchantil tam ten kamenný meč, protože teďka můžu oenchantit ironový, ale nemám na to levely. No nic. Tak jo, hledáme další hráče. Hledáme hráče, ale zároveň se díváme, kde by něco mohlo být. A tam už přichází zima. OK, takže to máme na druhou stranu. A kde máme nejbližšího týpka na porážku? 100 bloků ode mě. OK. Doufám, že se tady tu nedostanu s nikam. Super. Fakt super plán, Marione. Fakt super plán. Tak jo, turma. Tam je. OK, šup. Tak jo, kamaráde, tak jo. Vypadá to, že asi zvlezl do toho baráčku, že ano? Nebo kde je? Čekejte, to se mi nelíbí. Tam tu má 100 bloků. Jak jsem mohl dostat tak rychle 100 bloků ode mě? Však teď tu byl! A už tu není. Hele, teďka to zase ukazuje tam na toho. 50 bloků. OK, tak asi zůstanu stát na místě, protože 50 bloků. Dobře, tak mu půjdeme trošku naproti. Vypadá to, že půjde tady z této strany. OK. Tady je. Počkejte, nějaký lak, pryč. Ne! Děláte si ze mě srandu, time out. To je... No nic, já to tady ukončím. Takže tady tímto končím dnešní sekírkový díl. Měl jsem pěkně našlapnuto, měl jsem 3 sekírky, měl jsem ironový meč, měl jsem enchantovaný kamenný meč a víte, k čemu mi to bylo? Bylo mi to na nic. Jo, přesně tak. Takže já to tady ukonču. Nevím, proč to vypadlo. Teď se tam klidně normálně můžu připojit. Ej, to je na hlavu. Och bože, no nic no. Takže to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že se vám tady necelé video líbilo. Určitě mi zanechte nějaký hezký komentář. Takže to je ode mě pro dnešek všechno. Děkuji za zhlédnutí a na viděnou zase. Příště. U nějakých povedenějších survival games.